Mnoho lidí si jistě při sledování seriálu Tom a Jerry položilo otázku, můžou být tihle dva vůbec přátelé, když si dělají takové extrémní naschvály a sem tam uzavřou příměří, které se zanedlouho stejně rozpadne? Proč to dělají? Je zatím něco víc? To se pokusíme zjistit v této teorii. Jinak, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 10 000 odběratelů, tak se můžete těšit na plno dalších zajímavých lore videí a teorií. A než se vrhneme na tuto teorii, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, ano, podpořte Budoucnost Pro Vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, anebo skrze YouTube členství. Jsou Tom a Jerry přátelé, ba dokonce nejlepší přátelé? To byla otázka, která napadla snad každého, kdo sledoval populární animovaný pořad. Příběh o honičce, kočka myši a různých dobrodružstvích, které během toho zažívali, bavili děti i dospělé po celá desetiletí. Otázka, zda jsou Tom a Jerry nejlepšími přáteli, byla nyní konečně zodpovězena skrze logické fakty a předpoklady. Není to tak dávno, co se příspěvek na Redditu stal virálním týkající se odpovědi na tuto otázku. Jsou Tom a Jerry nejlepší přátelé? Je známo, že uživatelé na Redditu zveřejňují podivné otázky a tedy stejně podivné odpovědi. Tomuto příspěvku se však takového zacházení nedostalo. Ve skutečnosti byl příspěvek sdílen několikrát, což jej učinilo velmi virálním a navíc populárním. Jsou Tom a Jerry nejlepší přátelé? Odpověď podle příspěvku je ano. Jsou nejlepší přátelé. Vysvětlení, které příspěvek nabízí, je, že Tom má ve skutečnosti rád Jerryho jako přítele, a stejně tak je to i u Jerryho. Aby však Jerryho ochránil, jelikož je hlodavec, Tom předstírá, že ho nenávidí a pronásleduje ho před jeho majitelem. Dělá to proto, aby si byl jeho pán plně vědom nenávisti, kterou chová k Jerrymu, protože kdyby tak nečinil, nahradila by ho jiná kočka, která by pravděpodobně Jerryho skutečně zabila nebo mu ublížila. Mnoho fanoušků s touto teorií souhlasí a navíc poukázali na několik epizod, kde se tato teorie ukázala jako pravdivá. V některých epizodách jsou oba Tom a Jerry skutečně viděni, jak se dobře baví, když odpočívají na svých místech a oddávají se hrvačkám jen ve chvíli, kdy je někdo poblíž. Jiný uživatel tvrdí, že se odvysílala epizoda, kde byl Tom nahrazen jinou kočkou. Tato epizoda potvrzuje tuto teorii, protože ona nová kočka chce skutečně Jerryho zabít. Tom a Jerry však spojí své síly a podaří se jim dostat mechanickou kočku z domu. A tak je Tom zase zpátky. Ke konci epizody je Tom viděn, jak děkuje Jerrymu. Oba přátelé si pogratulují k úspěchu a následně se vrací k obvyklým záchvatům vzteku a honiček. Od té doby získala tato teorie na Redditu mnoho takových příspěvků od fanoušků, kteří vrhli světlo ke skutečnosti, že tito dva možná nejsou nepřátelé, ale byli celou dobu nejlepšími přáteli. Každopádně, co si vy o této teorii myslíte? Své názory mi napište dolů pod tohleto video a rozjeďme diskuzi. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Pravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chota nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.